No a před námi už je hlavní dostih dnešního programu 92. Herkul cena prezidenta republiky rovina první kategorie. V tomto okamžiku byl šestý hlavní dostih dnešního programu 92. Herkul cena prezidenta republiky rovina první kategorie. Na 3200 metrů odstartován, po startu se ihned ujímá vedení Konex podle očekávání. Střídá tam Picardy, která měla nejlepší start. Na třetí pozici zahajuje Meridy, na čtvrté příčce pak následuje Omnibus, ale je tam s ním také Taro a Paintrap Stride. Na dalších pozicích ve středu pole jsou pak Stromboli a Orphan, za nimi Devil Star a pole uzavírá Greek Wedding. Koně budou poprvé točit do prostoru cílové roviny. Do finiše zbývá ještě zhruba 2700 metrů. Kompaktní 11členné pole 92. Herkul ceny prezidenta republiky vede Konex. Jeden ze dvou zástupců stáje doktor Charvát v tomto dostihu. Na druhé pozici drží bariéru Picardie. Na třetí pozici se usadil obhájce vítězství Meridy. Čtvrtý je na bariéře Taro, pátý z nějšku Paintrap Stride, pod ním Omnibus. Na sedmé pozici na bariéře Stromboli. Za ní následuje Orphan, dále v zadní části pole Devil Star, Fabio a Greek Wedding pole uzavírá. 2200 metrů do cíle hlavního dostihu, v čele pracuje stájová dvojka, ale možná jednička. Stáje doktor Charvát Konex, který tam má pod sebou na bariéře stále Picardii. Na třetí pozici následuje Meridy, na čtvrté je na bariéře Taro, na páté pozici Omnibus, šestý z nějšku Paintrap Stride, na sedmém místě při bariéře Stromboli, vedle ní její vrstevnice Orphan, klasická vítězka z července, kdy vyhrála Oaks. Dále je to Fabio, ten se zlepšoval a na podzim se dvakrát umístil St. Ledger v Česku a na Slovensku. Pole uzavírá stále dvojce Devil Star a Greek Wedding. Koně vyběhli na protilehlou rovinu, 1600 metrů do cíle, jsou tedy v polovině dostihu. V čele stále diktuje poctivé tempo Konex s jokejem Ferdinandem Minaříkem v sedle, na druhé pozici Picardie s Petrem Foretem, na třetím místě je to Meridy a Milan Zatloukal, čtvrté místo patří Tarovi, kterého Jan Rája drží stále při bariéře, nenabíhá metry venkem, na páté pozici je tam pak Paintrap Stride, outsider dostihu spolu s Omnibusem, to už je střed pole, kde jsou i tříleté klisny Stromboli a Orphan, v zadní části stále zůstává Devil Star a Greek Wedding nedaleko poslední. Koně jsou na metě 1200 metrů před cílem, vystoupali tedy to mírné stoupání na protilehlé rovince, budou zbíhat do Lahovického oblouku. V čele dostihu stále Konex, na druhou pozici už stále posouvá Meridy, na třetím místě je Picardie, čtvrtý Omnibus, pátý Taro, teď se zrychluje, kde je Greek Wedding, stále drží poslední pozici, ale teď už se snaží posunout dopředu a koncová světla přenechává Fabiovi, nicméně stále je favoritka dostihu vzadu, 800 metrů do cíle. V čele stájová dvojice doktora Charváta, na první pozici Konex, na druhé Meridy, na třetím místě následuje Picardie, čtvrtý Omnibus, na pátou pozici se vnějškem dostává Orphan. Koně budou točit do cílové roviny, Greek Wedding už se odpoutala z poslední pozice a budou točit vnějškem. Posledních 500 metrů do cíle hlavního rozstihu, v čele stále Konex, na druhé místo se vrací Picardie, třetí je z nějšku finišující Orphan, dále čtvrtý na bariéře Taro, Greek Wedding zcela od soupeřů na vnější straně nabírá rychlost, posledních 300 metrů do cíle, Taro se podél bariéry posunul do vedení, ale útočí Orphan, Devil Star překvapivě a Greek Wedding z nějšku. Posledních 100 metrů do cíle, roztažený doběh, Orphan má teď převahu, ale Greek Wedding stupňuje koncovku. Greek Wedding jde do vedení přes Orphan a Greek Wedding zvítězí. Greek Wedding první, Orphan druhá, třetí Picardie, čtvrtý Devil Star a pátý buď Taro nebo Omnibus. Viděli jsme dnešní hlavní dostih Herkul cenu prezidenta republiky. Lot listy o typech se ptali, jak silně zahraje dámské kvarteto. No, zahráli alespoň 2 z těch 4 klisen hodně silně, protože na prvních 2 místech finišovaly klisny a zatím neoficiálně se vítězkou stala klisna číslo 11 Greek Wedding ze stáje Borš Břeclav s jokejem Jánem Havlíkem.